Zdravím všech pařny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího dílu z mé série První dojmy. A dnešní hrou bude perla svého žánru, a to je Cities Skylines. Vyšla 10.3., to znamená asi před 4 dny, je to od společnosti Paradox, respektive to je ten publisher té hry. A je to hra, která simuluje město. Je to simulátor stavění města, podobně jako SimCity, Cities XL a Cities in Motion, všechny tyhle podobné věci. Akorát rozdíl je v tom, že tady to je úplně nejnovější v téhle celé sérii nebo v téhle celé oblasti her a taky zdaleka nejlepší. Většina lidí byla v roce 2013 zklamaná s tím, co dostali po tom, co si koupili SimCity. A Cities Skylines o 2 roky později nastoupilo plnou parou vpřed a ujalo se vedení, protože tady to je naprosto skvělá hra a ještě jsem na ní nenašel žádnou chybu. Všechno dělá přesně tak, jak jsem si představoval, že by to mělo být v SimCity, ale tam to samozřejmě nebylo. Cities Skylines vám prostě doručí všechno, co jste si přáli od takovýhle simulační hry. V první řadě se tady podíváme na nějakou novou oblast, jak to funguje. A tady samozřejmě zase si můžete zvolit z různých, z různých map, budem to říkat mapy, taky se to tak jmenuje samozřejmě. Tady máte napsané, co tam všechno je, ropa, rudy, farmaření, lesnění, lesnický průmysl, kolik tam je vody, jaký tam jsou spojení do dalších oblastí, takže podle toho si můžete vybrat taky, jak dalece je to dobrý pro stavení města, protože je tam hodně vody, takže to vám taky může samozřejmě vadit ve stavení. A taky si tady můžete zvolit, kdybyste chtěli jezdit v levém pruhu, což nevím, proč vy byste třeba chtěli, ale nějaký Angličan by to možná chtěl. Máme tady jedno město, které už mám relativně rozestavený, tím je Dustopia, a pak tady mám jenom takový začátek. Takže se nejdřív podíváme tady na ten save. Já už jsem to tam předtím jenom jsem tam udělal jednu věc, protože ono se to načítá rychlejc. To znamená, že už jsem tady částečně začal, jenom jsem v podstatě propojil tady to, můžeme to zrušit, ono se nic nestane. Tak, takhle začíná většina vašich map. Máte ze začátku jeden čtverec a říkáte si, jo, já mám jenom jeden čtverec, to je celkem otravný, ne? Ale v průběhu hry si můžete dokoupit až 9 dalších čtverců, nebo respektive 8, můžete jich mít 9. Takhle kolem vás, takže já si můžu koupit tady, potom vedle toho, abyste je měli propojený, na to se potom podíváme u toho většího města, ale začínáte tady na tom vašem jenom jednom základním čtverci. Můžete mít až 1 000 000 populaci v celém vašem městě, což je úplně úžasný. Samozřejmě potom, co toho úplně co nejvíc naplácáte do těch jednotlivých čtverců. A začátek je relativně jednoduchý. První, co musíte udělat teda, je, že musíte spojit tady ty dvě silnice. Z nějakého důvodu tady ty nikdy nejsou úplně přesně, jak to říct, tak já to udělám takhle, i když teda to jde jiným směrem, protože je to jednosměrka, ale to nevadí. Spojím tady ty já je nemůžu spojit, protože nemají stejný druh. No, to nevadí. Spojíme tady ty dvě a potom, co postavíte první silnici, tak potom už můžete stavět dál. Já tady pozastavím čas mezi tím, co tady trošku budeme něco dělat. Já většinou, jak začínám, je, že si postavím první dlouhou lineu, takhle jednosměrku jedním směrem a potom zpátky, většinou je to tady ta prostřední, pojedu sem. Tak a tady to zakončím takovou otočkou a od toho stavím dál. Tohle bude taková komerční zóna a kolem toho si obestavím různý ty zónování, jako máme normálně pro lidi rezidentní zóna, pak zóna, pak ta komerční a industriální. Časem se vám odemknu ještě další, jako že tam bude veliká hustota lidí, nebo taky máte tady hustější komerční zónu. Po případě můžete místo industriální zóny, pokud máte už populaci města, která je
dobře naučená, jak to říct, vzdělaná, tak si postavíte tady kanceláře, které samozřejmě nespůsobují žádné poškození životního prostředí, jako ta industriální zóna způsobuje. Nicméně, co teda tady udělám je, že občas tam taky dělám takový divný, jak to říct, kruhy kolem toho, nebo ne kruhy, no on takový kruhový objezd, ale je hranatý, aby se lidi mohli různě pohybovat a od tohoto třeba takhle z prostředka navedu sem, já si nejsem jistý, jo, tam to úplně nepůjde, tak nevadí, tak to zavedeme sem, tam ty čtverečky, které jsou, ups, to jsem nechtěl, ale to nevadí. Oni vám vrátí nějaký peníze zpátky, což je relativně dobrý. Tak ty čtverečky, které tam vidíte kolem těch silnicí, jsou oblasti, kam můžete poslat lidi. Jo? Nebo respektive zazónovat třeba tu industriální zónu, nebo jakoukoliv jinou zónu, kterou chcete zónovat. Tak pošleme to i tímhle směrem, tady to uděláme trošku větší. Tady to je takovej ten relativně standardní čtvercový systém. Sakra, já jsem teďka zapomněl, no to nevadí. Pošleme ještě jednu sem, tak. A bohužel to bude muset být takhle prostředku, ale to zas tolik nevadí. Tak a co teďka uděláme, samozřejmě tady máme, co lidi požadujou, takže teďka požadujou samozřejmě rezidentní zónu, takže se podíváme sem a máme tady spousta způsobů, jak to zazónovat. První máme tady ten paint bucket, který každý zná, akorát zaplníte čtverec, to je celkem jasný. Pak tady máte marquee tool, což je tady to, jo, že si označíte takhle, co chcete zazónovat a to zazónujete. Točí se to podle toho, jak máte kameru, ale když třeba máte kameru na křivo, ale chcete zazonovat tady ty dvě, tak můžete kliknout tady na to a ono to potom přizpůsobí tomu, což je samozřejmě úplně super. No a pak tady máme ještě tyhle ty standardní, kterými si můžete zamalovat jakoukoliv oblast chcete. Takže zónování je relativně pěkně udělaný, tak necháme to trošku rozběhnout, aby se tady něco dalo, aby se tam něco postavilo, dáme tomu trošku rychlejší rychlost. A za chvíli předpokládám, že budeme muset zónovat zase něco jiného. Tady uprostřed kapitál třeba komerční zónu. Musíte si samozřejmě dávat pozor taky na to, abyste měli elektřinu a vodu, jak to tak bývá. Takže to jsou tady ty dvě oblasti. A co s nima můžete udělat? V první řadě, já se kouknu, jestli tady někde nefouká vítr, protože bych rád tam poslal nějakou větrnou energii. Ta je tady poměrně daleko, ale nic extra hroznýho. 8 je nejvíc megawattů, co z toho dostanete. Takže bych to mohl šoupnout sem a pak zavíst přes tady to, přes tyhle stožáry do našeho města. A nebo si tady můžu někde v industriální zóně postavit takovou, jak to říct, to není továrna na uhlí, no prostě coal plant, já nevím, jak tomu říct česky. Prostě elektřinu budeme získávat z uhlí. To samozřejmě způsobuje, jak si můžete všimnout, za prvý, jak jsou tam ty malý sluchátka, tak hluk, a za druhý, jak je to vlevo, toho způsobuje to znečištění vzduchu. Takže na to si musíte dávat pozor, abyste to nedali moc blízko vaší rezidentní zóně, jinak lidi onemocnějí. Takže můžeme si tady poslat jednu takhle sem, úplně nakonec. A co je na tom ještě zajímavé, je, že elektřina se šíří od domu k domu normálně. Tady to modrý, co tam je napsaný, teda co tam je nakreslený kolem toho, tak to je, kam se šíří energie nebo elektřina. A tady vidíte, kolem toho ji máme taky. Zas na druhou stranu, ale pořád to budete muset spojit, když jsou daleko od sebe. Takže já tohle pošlu sem, tady to pošlu sem a spojíme to tady. To znamená, že teďka už budou mít elektřinu, protože jsem to propojil těma stožárama. Za druhý, co budeme muset udělat, je podívat se, tady má takovou informační tabulku, kde jsou všechny směr větru, jak daleko jsou vaši lidi šťastný, potom tady máte spousta dalších věcí, jako kde jsou zácpy a kde je hluk a kde je nejvíc kriminality. Nicméně, nás zajímá voda,
kam teče voda, protože co my budeme chtít udělat je, my musíme za prvý někam poslat to, co vy posíláte do záchodu, a samozřejmě to chceme poslat někam po směru, jo, protože co uděláme tady na začátku je, že sem hodíme trubky, které nám budou vodu vytahovat z té řeky a posílat je do naší rezidenční čtvrtě. Nebo ne ani nutně přímo jenom do rezidenční čtvrtě, ale do celého našeho města. Takže tady natáhneme takhle trubku k tomuhle. Teďka máme tyhle dvě spojené. Voda a odpady. Voda a odpady se pohybují skrz dvě trubky, které vždycky stavíte spolu. Což je dobrý. A tady ta oblast kolem toho je, kam až to dosáhne. Takže teďka tady to máme propojený jednou trubkou a ještě to musíme zavízt do města, takže uděláme tohlensto a pošleme to takhle sem a tady uděláme tohlensto. Ups, to jsem nechtěl, nevadí, zničíme to, není problém, dostaneme nějaký peníze zpátky a pošleme to tak odsaď, aby jsme se překrývali co nejméně. Takže teďka už tam mají vodu, jediný problém je, že v tomhle samozřejmě není ještě zavedená elektřina. Takže co já můžu udělat je, že já můžu hodit tady to jedno sem, se mi to bude stát 6000, ale nedá se nic dělat. A potom pošleme tohle sem a odsaď to pošleme sem. Není to úplně ideální, samozřejmě dalo by se to udělat líp, ale já vám tady ukazuju jenom rychle, jak začít. Tak a teďka to můžeme pustit. Vidíte, už budou mít vodu. Budou mít i elektřinu, takže všechno je v pořádku a všechno je tak, jak má být a můžou se sem začít stěhovat. Taky máte tady různé oblasti, jakože si můžete samozřejmě zvolit, jak dalece chcete mít v podstatě zdroje peněz pro různou energii a vodu. Takže když se na to podíváme, tak tady to si otevřeme a uděláme tohle. Tak, teď když to hodím úplně na nulu, tak to zmenším, to znamená, že tady se to by se to mělo pravděpodobně zmenšit. Tak vidíte, teď když to pošlu zase sem, tak tam bude pravděpodobně větší kapacita. Vidíte, už tam je 47 a předtím tam bylo 12, to úplně stačí. Stejně tak, jako bychom to mohli udělat i s vodou. Všechno dáme na minimum, ušetříme nějaký náklady za týden a... Ups, jak to, že se jim to zaplňuje hovínkama. Že by tady to nestačilo? Jo, možná jsem sundal energii až o moc. Ne, vypadá, že tady to energii má. Ne, a teďka už to přestalo týt z nějakého důvodu, no tak jsem tomu vzal moc energie, no. To se nedá nic dělat, tak tam vrátíme něco zpátky. To není důležitý. A teďka si tady samozřejmě zase můžeme zazónovat komerční zónu. Já použiju tady to, hodíme ji takhle do prostředka. Co je samozřejmě důležité, je starat se taky o vaší infrastrukturu, co se týče toho, abyste neměli zácpy. A to znamená, že byste se měli vyhejbat semaforům. Vidíte, já tady nemám žádný semafory, protože jsem si zvolil dost takovej jednosměrkový systém, aby tady nemohla vzniknout velice snadno žádná zácpa. Tudíž se mi tady všechno bude pohybovat pěkně. A teďka už se podíváme pravděpodobně do našeho většího města, který jsem začal včera. Abyste viděli, jak to trošku vypadá, když už ty ozubený kolečka zapadly do sebe. Ups, trošku se mi to sekalo, než se to načetlo, ale už je to dobrý. Tak takhle vypadá o něco trošku větší město. Vidíte, že máme spousta peněz a můžeme si tady koupit oblasti kolem. Takže co já si udělám je, že si rovnou koupím tady tu oblast. Vidíte, stojí 7400, což je docela dost. Tady máte všechny věci, které to obsahuje a já si to koupím. A můžu potom expandovat tímhle směrem, kdybych náhodou chtěl. Já zatím zůstanu jenom tady u toho města. Tak. A další výborná věc, kterou můžete udělat, je
dávat si různý čtvrtě. Takže vidíte, že uprostředka jsem si dal jako D-Town, jako Downtown čtvrť. Můžeme ji třeba rozšířit i trošku nahoru. A potom v těch jednotlivých čtvrtích můžete aplikovat různý politiky, jo. Třeba tohle mám aplikovaný na celé město, ale kdybychom chtěli, tak to můžeme aplikovat jenom na ty jednotlivé zóny, například. Takže si můžeme třeba, kde to tady máme, myslím, že tady někde ban heavy traffic, pokud se nemýlím. Jo, heavy traffic ban, to znamená, že můžeme zakázat, aby do naší rezidenční zóny a do našeho středu města nejezdili nákladňáky tady z industriální zóny, aby nám nespůsobovaly zbytečný zácpy. Takže když jsme chtěli, tak můžeme jít sem a můžeme kliknout na heavy traffic ban a teď ho máme zakázaný tady. Ale já to nechci, protože tady to je jednosměrka a oni musí jezdit takhle a otáčet se tudy. Já si myslím, že... Ups, tady to je dokonce blbě udělaný, že tady to není jednosměrka. Já přesně nevím, tady to může jet oběma směry, což mi nevadí, protože se lidi aspoň můžou obrátit sem. Dobrá, tak to není úplně zas tak hrozný. Taky samozřejmě tady máme veřejnou dopravu, jo, můžete mít jak autobusy, tak metro, tak vlaky, pak lodě i letadla, pokrytí různýma samozřejmě nemocnicema a různýma skládkama, fire department, policie, vzdělání, všechno to tady je vidíte, teďka nám dokonce chybí trošku vzdělání, co se týče obyčejné školy, takže ji pošleme třeba sem, vidíte tady ty lidi budou šťastný, nám se trošku zvýší kapacita, poslal jsem tam, jo, zvýší se nám kapacita a budeme mít trošku vzdělanější lidi. Tady vidíme, že nevzdělaný lidi je jenom 13%, proto jsem musel tady odstranit trošku tu industriální zónu a nacpat tam nějaký kanceláře, protože lidi začínali mít problém s tím, že tam nemohli pracovat, jelikož byli až moc vzdělaní. První věc, co jsem zkusil, bylo samozřejmě šoupnout tam metro, jo, ale to bohužel nestačilo. Oni si stěžovali na to, že nemají lidi, kteří by u nich pracovali. Tak já jsem jim tam tady odsaď udělal takovou dráhu metra, máme tady různé linky, které se propojují mezi sebou, funguje to všechno vážně pěkně, akorát tady postavíte zastávku, pak jednotlivý můžete takhle spojit samozřejmě a potom si tam akorát naklikáte, jak chcete ty liney. Ale to jim taky nestačilo, tak jsem se musel zamyslet nad tím, jestli náhodou nejsou moc vzdělaný a moc vzdělaný byli. Tak jsem tam šoupnul nějaký kanceláře a hned je jim všem líp. Kdybychom třeba teďka chtěli, tak můžeme udělat ještě něco ve smyslu, že šoupneme tady takhle sem, já se to lehce přiblížím, šoupneme takhle tady to sem, tak jenom o jedno, potom tady a ještě třeba takhle, takhle a takhle a můžeme tady zazónovat další kanceláře, tak, protože máme po nich poptávku a oni se tam v podstatě hned začnou stavět, jelikož je po nich tak velká poptávka, já to trošku zrychlím, tak vidíte, už tam staví, pak to samozřejmě napojím tady na to a trošku to tady prodloužím, do prostředka zase hodím komerční zónu. Tak, já jsem chtěl, aby tohle video mělo do 20 minut, protože já bych o tom mohl mluvit hrozně, hrozně dlouho, ale bohužel na to není čas. Takže se budete muset spokojit s tím, co jsem vám ukázal. Snad to není úplně tak hrozný. Pokud si to budete chtít zahrát sami, tak si to samozřejmě kupte na Steamu, stáhněte si to, zahrajte si to. Je to opravdu, opravdu dobrý. Asi bych to nemohl víc doporučit. Jo, prostě já jsem začal hrát SimCity, vydržel jsem u toho půl hodiny a pak jsem to vzdal. Začal jsem hrát tohle, hrál jsem to asi 3 hodiny, tuhle mapu, a ani jsem si toho nevšiml, že jsem to hrál. Takhle úžasný to je. Takže za mě je to, lidi nedávají plný počet, ale já bych tomu dal klidně plný počet, čehokoliv. Pokud hodnotíte v jahodách, tak 5 jahod z 5. Pokud hodnotíte v krabičkách mlíka, tak to samý. 3 mlíka ze 3.
Takže já vám dám odkaz na Steam do popisu videa, abyste si na to mohli rovnou kliknout. Nezapomeňte hodit videu like, samozřejmě jako obvykle, pokud se vám líbilo. Pravděpodobně z téhle hry budu dělat i let's play, takže se máte na co těšit do budoucnosti. Dejte mi odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě a taky let's play z téhle hry. A uvidíme se příště. Mějte se.